Vítejte v tomto videu, kdy vám představím Iva, dalšího autora knihovny drog. Je to vůbec první video na kanálu, kdy ukazuju svůj obličej. Tak mě napadlo udělat i ten úvod, tak více osobní. Nicméně, teď už pojďme dále na samotné interview. Ahoj, já jsem David, a pracuji na knihovně drog a dneska dělám interview s Ivem. Zdravím, já jsem Ivo a jsem druhým autorem knihovny drog a zároveň jsem taky YouTube tvůrcem na kanálu Drogový konzultant. Dobře, tak já bych se tě nejdřív zeptal, proč jsi vybral jméno Drogový konzultant? S tím se pojí taková vtipná historka a vlastně můj kamarád, který pracuje jako finanční konzultant u firmy Váš konzultant. My se vlastně bavili o tom, co studujeme, on studoval ekonomii, já jsem studoval vlastně závislosti, respektive aplikovanou psychologii závislostí. Tak on se mě ptal na nějaké otázky ohledně drogové problematiky a mi právě jako poradil na základě té naší konverzace, abych se pojmenoval svůj nový kanál, kterým jsem mu taky říkal, že ho hodlám založit jako drogový konzultant, protože toho vím o tom tématu skutečně hodně, takže to byl vlastně ten podnět tomu názvu. Takže i ten nápad vytvořit si YouTube kanál přišel od tvého kamaráda a ne od tebe? To přišlo od konverzace s jiným kamarádem. A já jsem mu to pak právě říkal, jsem založil kanál a že vlastně nevím, jak ho pojmenovat prostě. Tak on mi tohoto jako navrhl jako ze srandy, no. Tak jsem to tak pojmenoval. Vystudované máš co? Bakaláře klasickou psychologii, jednooborovou a potom magistra aplikovanou psychologii závislostí se zaměřením jak na psychofarmakologii, neurobiologii, tak vlastně i tu společnost a respektive drogy ve společnosti, ty sociální aspekty, které vedou k užívání návykových látek. Takže takový myšmaš všech těch tří oblastí, které se týkají závislosti nebo užívání drog. Když jsme se oba dva rozhodli věnovat náš volný čas studiu drogových témat a sdílení vzdělávacích materiálů s veřejností. A mě by zajímalo, proč se téhle práci věnuješ. Čistě jenom ze záliby. Je to můj koníček, já jsem teda původně chtěl samozřejmě se touto branží vydat, nebo chtěl jsem v ní pracovat, ale nakonec se ukázalo, že to v České republice s britskými tituly není úplně reálné. Taky jsem si říkal, že kdyby nevyšla třeba klinická praxe, tak doktorské studium, potom výzkum, věda, vysokoškolská pedagogika v této oblasti. A vlastně tímto se tak možná trošku uspokojuji to, co jsem jako v životě nedokázal. Jo, že nemůžu ty lidi vlastně třeba vzdělávat na vysoké škole, nemůžu pracovat klinicky jako s těmito lidmi, tak vlastně dělám ty videa, šířím dál informace o tom bezpečném užívání, o tom, jak látky fungují. Takže vyloženě takový koníček. Takže ti je role učitele, nejenom vědce, ale role učitele ti je blízká. Chápu správně? Ano, jo, přesně tak. Možná i víc než vědce, já jsem tady vždycky rád o těch věcech povídal, než dělal ten výzkum. To neznamená, že k němu nemám kladný vztah, ale kdybych si měl vybrat, tak radši bych třeba bral vysokoškolskou pedagogiku, prostě vzdělávání jako nových žáků, než přímo ten výzkum. Protože tam je hodně tahanic třeba s grantama, hrozně byrokracie, administrativně, o tom vyloženě baví vzdělávat. To mě jako skutečně naplňuje nejvíce. Super, super. A přijde ti, že ve společnosti tady tohle jako nějak postrádáme, to vzdělávání? V této oblasti, no, já bych řekl, že ano. A když se to samozřejmě lepší s tím, jak jsou dostupnější informace na internetu a tak podobně, ale rozhodně bych řekl, že v této oblasti člověk nedostane příliš mnoho relevantních informací a spíš takový ty odstrašující mýty, neberte drogy, drogy jsou zlé, ale nikdo vám neřekne vlastně, jaké jsou třeba jako relevantní rizika, nebo třeba i benefity některých látek jako psychedelik, o tom se třeba nemluví moc. Byť už v poslední době se samozřejmě se zlepšuje, ale i tak. Co je dle tebe zajímavé na tvém životním příběhu? Chtěl bys sdílet nějakou historku? Ty jo. Těžko říct, napadá mě hodně věcí, no. Asi jako relevantní je samozřejmě moje užívání drog. Že jsem toho taky dost vyzkoušel, teď už tolik ne, teď už jsem víceméně střízliv, když nepočítám kafe, nikotin a přesně marihuanu, ale určitě zkušenosti s drogama a všeho druhu od stimulantů přes opiáty, opioidy, psychedelika. Jo, dříve jsem prostě experimentoval jako takový psychonaut, pak jsem to mi trošku lítám, měl jsem s tím trochu problémy, hlavně s opiátama.
Prostě jsem to začal brát kvůli tomu, abych utíkal před dalšími problémy v životě, což nebylo dobré řešení, ale pak, když jsem šel vlastně studovat do Anglie, tak jsem těm látkám neměl přístup a vystřízlivěl jsem víceméně. A dostal jsem se do latě, no, ale jako to je takový jako docela bych řekl paradox pro někoho, kdo to studuje, že se sám stal vlastně závislý. Zaplať pánbůh jsem to ještě zatrhl dřív předtím, než se to rozvinulo v něco horšího, že jsem se nikdy nepropracoval k fyzické závislosti a tak vždycky jenom ty psychické, což samozřejmě pořád není jako žádná sranda, ale nebylo to ještě v takové fázi, že bych to nebyl schopný sám překonat. Je to něco, co tě tedy motivovalo tady k tomuhle nějak jako začít tuhle práci dělat? Do značné míry jo. Do značné míry jsem si říkal, že bych to chtěl pochopit, jak to funguje v mozku, prostě, když člověk užívá ty lásky a potom jak funguje třeba to bažení, ta chuť se vzít tu látku, což mě dlouhodobě potom trápilo třeba v Anglii, když jsem neměl přístup k těm látkám. Takže to byl jeden z hlavních motivátorů, proč jsem šel studovat psychologii a pak je třeba určitý psychický problémy, s kterými jsem se potýkal ve 20, kvůli kterým jsem právě bral ty další látky, abych před nimi unikal. Takže jsem si to chtěl vlastně všechno pochopit, to byla ta hlavní motivace pro mě. A co jsi dělal v Anglii? Proč jsi šel do Anglie? A nechal jsem se ukecat kamarádem, který tam už studoval sportovní management a říkal mi, jak tam ta škola funguje, že je velice individualizovaná vůči těm žákům a jejich potřebám, což mě velice lákalo vyzkoušet. Tak jsem do toho šel přes Unilink, což je vlastně společnost nezisková, která vlastně vybaví veškerou tu byrokracii, administrativu spojenou s přihlášením do anglické školy. Tak jsem si řekl, že to zkusím, podal jsem přihlášku, vzali mě na 4 z 5 univerzit a ani jsem o tom nepřemýšlel, hned jsem tam prostě na to skočil. Dobře, a napadá mě tady poslední otázka. Jak bys popsal naši spolupráci? Já se na to dělám jakoby na rovnocenné partnerství jako s lidmi, kteří mají podobný záměr, vlastně diseminovat informace o bezpečném užívání látek a tu edukovat společnost prostě o tom, jak ty látky brát bezpečně. Takže pro mě je to taky docela i velká pomoc, že nemusím se o toto téma zajímat jenom já sám, což samozřejmě je velice nákladné, pracné. Tak je to samozřejmě jednodušší spojit dva lidi, svoji jako sílu a svoji vášeň a chuť. Takže já to vnímám velice pozitivně a doufám, že ta spolupráce bude nadále pokračovat. Protože kdybych na to byl fakt asi sám, tak prostě se na to po nějaký době ta motivace, kdyby to nebyl někdo, kdo mě do toho třeba i trochu kopal, tak si myslím, že bych se na to časem vykašlal ve prospěch třeba jiných koníčků, který mám, jako je třeba fitko, hudba a cestování. Takže za mě je takový pozitivní motivátor do toho zůstat. Nenechá tě v tom samotného prostě. Díky za pomoc a taky jsem rád, že mohu pomáhat tobě. Taky děkuji. A s tím to můžeme ukončit a bych se teda rozloučil s diváky a předal poslední slovo Ivovi, jestli by něco chtěl říct. No z moje strany to bude asi vše, tak taky vás všechny zdravím, mějte se krásně a skládejte básně. Dobře, díky. Měj se. Měj se, ahoj.